Hezký den. Tak salátky nám krásně rostou. Už mají jateční velikost. Možná brzo budou spotřebovaní k obědu. Tak, Fidoušek tady. Ahoj, Fido. Fidoušek nám tady hlídá. Myšánek spinká. A Bertíček tady na trávě. Spali se do skleníku, protože tam je opravdu teploučko. A kdo se tam dostal přes uzavřené prostory? Bobina je zde. Ano, kočičky musíme pěstovat teple. To na nás koukáš, co? No, teploučko tady máš? No jo. Tak, okurky vypadají taky dobře. Včera napršelo hodně. Máme sudy plné vody. Krásně nám napršela vodička. A je nádherný den. Ani horko, ani zima, tak to má být. Kosovi se něco nelíbilo. No, tady už máme před vypuknutím květů pivoňky.